Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Mailand! Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem. Tak začíná jejich radostný den. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Týna a její tenisové hřiště. Hej, Béďo! Hurá! Prima! Hej, dávejte pozor! Tohle je staveniště a ne hřiště. Dobré ráno, Božku! Dobré ráno! Dobré ráno všichni! Ahoj, Týno! Už jsi viděla to nové tenisové hřiště, Týno? Vykopali jsme pro něj včera základy. A ty se vyplníš štěrkem. A já to pak zválcuju, dorovna a hladká. Ano, a Bořek říkal, že budu dneska připravovat speciální zelenou směs. To je pravda, Julčo. Použijeme speciální směs, aby povrch hřiště pěkně prožil. Proč, Týno? Aby se míčky dobře odrážely. Měli bychom radši vyjet. Připraveni? Julčo, Rolande? Jo, jdem to válcovat a uhlazovat. Dokážem to upravit? Jasně, dokážem. Nashledanou. Ahoj, Týno. Hopla. Ahojky, Václave, co pak to tam vezeš? To je síť pro tenisové hřiště. Pan Okurka mě požádal, abych to odvezl Týně. Takže nic kýlu, Václave? Mám velký hlad. Ne, Hugo, je mi líto. Myslím, že pojedu s tebou. Třeba bude mít Týna nějaké mňamkové rohlíčky. Je příjemné míchat zelenou směs. Ano. Je to změna. Víš co, nemohli bychom na každou práci zkusit nějakou jinou barvu. Chci říct, že bychom mohli mít modrý, fialový a žlutý beton. Podívej. Není to nádhera? Jo, vážně nádhera, prostě nádhera. Odvedl jsi skvělou práci, Rolíku. Opravdu děkuju. A teď, než to uschne, zajedeme na dvorek pro drátěné pletivo na plot. A Béďa mi ho pak pomůže postavit. Jedem! Mám rozitánský hlad. Kde je Týna? Pan Okurka říkal, že tu bude. Možná jela zpátky na dvorek pro nějaké rohlíky. Pro pána, snad bude brzo zpátky. Slíbil jsem panu Okurkovi, že odvezu síť a hned se vrátím domů. Ach jo, vím, co udělám. Já tu síť pro Týnu vyložím. Určitě ji tím tak potěším, že mi s radostí dá nějaký rohlík nebo možná i kus koláče. Ale Hugo, ta síť je hrozně těžká. To nebude problém, Hugo vždy k službám. Heh. No. Jo. Hugo? Propánička? Propánička, já jsem ale nešika, ještě to není suché. Co si teď počneme, Hugo? Týna se bude moc zlobit. Všichni budou mít zlost. Žádné strachy, Václave. Hugo má nápad. My to zakryjeme. Ahoj, Bořku. Jen si tu vezmeme pletivo. No, to jste si ale pospíšili. Taky mám perfektní tým, Bořku. Ten nejlepší. A je to, nikdo si toho ani nevšimne. Ale Hugo, je to hrozně hrbolaté. My to vyhladíme. Roland vyhlazuje mokrý beton tím, že přes něj přejíždí. Rychle, Václave, přejeď to, rychle, přejeď to. No, já nevím. Přejeď přes to, Václave, dělej, než bude Týna zpátky. No, tak jo, jdu na to. Ach jo. Václave! Hugo! Týno, omlouvám se, Týno, my nevěděli, že je to ještě mokré. Můj nádherný uhlazený tenisový kurt. Já se jen snažil ho vyhladit, jak byl, Týno. Co na plat? Musíme tedy udělat nový povrch. Ahoj, Božku, to jsem já. Ahoj, Týno. Tak jak vám to tam jde? Skvěle, Božku, jen potřebuju, abys mi sem poslal Julču s Maxem. Ano? Proč? Já ti to pak vysvětlím. Dobře, Týno, hned tam budou. Díky, Božku, zatím. Zatím. Děkuju vám. A teď to doděláme. Jo, žádný strachy. Můžu ti pomoct, Týno? Ano, Hugo. Tím, že se ničeho ani nedotkneš. Tedy, Týno, to je nádhera. Díky, Božku. Mám ti s tím ukazatelem výsledků pomoct? Bravo. A jeden tenisový kurt je připraven. Nechceš si zahrát? Moc ráda, Božku, ale nemáme žádné rakety. Já si myslím, že máme. Maxi! Mám je tady, Týno! To je skvělé! Hurá, výborně! Výborně! Moje záda. Díky, Božku. Já děkuju, Týno. Hrála si moc dobře. Porazila si mě spravedlivě. Myslím, že budu mít tenisové koleno. Teda, já mám žízeň. Víš co? Donesu nějakou limonádu. A dort pro vítěze. Tak dobře. Říkal jsi, Dort pro vítěze? Chce si někdo snad zahrát tenis? Jupí! České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Otto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.